Should I unmuted myself? Unmuted myself? Should I unmute myself? Unmuted myself? No. Okay. So. Je to simultánní, uslyšíme jenom z reproduktoru češtiny. So we can start. Martin? Dobré odpoledne, vítáme vás na tiskové konferenci před zápasem UEFA Euro 2020 mezi Skotskem a Českou republikou. Na vaše otázky je připravený odpovídat kapitán české reprezentace Vladimír Darida. Dobrý den. Dobrý den. A trenér českého týmu Jaroslav Silhavy, také vám dobrý den. Dobrý den. Jak už je u našeho týmu zvykem, prosím, pokládejte nejdříve otázky na Vladimíra Daridu, tak aby se v průběhu tiskové konference mohl jít chystat na trénink. O otázky se hlašte zvednutím ruky v rámci aplikace. David Čermák. Dobrý den, Vláďo. Mě zajímá, co zítra spoluhráčům řeknete jako kapitán, protože vím, že Bořek Dočkal je ten typ kapitána, který měl proslovy k týmu, tak vy budete mít taky něco připraveného před zápasem zítra, nějakou motivační řeč před začátkem turnaje? Děkuju. Dobrý den, já bych se ještě na začátek tiskové konference chtěl popřát brzký uzdravený Christianovi Eriksenovi za celý náš tým. A co se týče otázky, samozřejmě já jsem na to navázal a vždycky před každým zápasem něco klukům říkám, mám nějaký proslov, i zítra tomu tak bude. Ondřej Zlámal. Vláďo, dobrý den, zdravím vás. Tak jak jste se připravovali speciálně na Skoty, co podle vás bude na ně zítra platit? Každý tým, koukali jsme na ně na videu, na jejich defenzivu, ofenzivu a samozřejmě máme nějaké věci připravené, které bychom chtěli v zápase použít. Myslím si, že bude hodně důležitý vstup do zápasu a doufám, že se nám to povede líp než posledně, co jsme tady hráli, že to jsme obdrželi brzo gól a ten zápas byl pro nás těžší. Tohle toho se musíme vyvarovat. Petr Havlík, ČTK. Dobrý den, Vláďo. Já bych se ptal, jestli to považujete za klíčový zápas v boji o postup, nebo možná klíčový. Myslím, že to všichni tak vnímáme, že to je velmi důležitý utkání, vstup do toho turnaje a pokud bychom udělali 3 body, tak by nás to mohlo posunout dál a rozhodně to bude jeden z klíčových utkání této skupiny. Jan Suchan, Český rozhlas. Dobrý den všem. Vláďo, chci se zeptat, vlastně budete hrát proti domácímu týmu, který bude mít 12 000 fanoušků na tribuně, tak jestli to může hrát nějakou roli, že to vlastně pro vás bude na start Eura venkovní zápas se všem všude, dalo by se říct. Děkuju. Já osobně to tak nevnímám, já jsem rád, že zase budou lidi na zápase a ať ta atmosféra je proti tomu týmu nebo s tím týmem, tak mě to osobně nevadí, já jsem rád, že aspoň nějaká atmosféra od lidí na tom stadionu bude. Radek Špriňár, Deník Sport. Dobrý den, Vláďo. Chtěl jsem se zeptat, jestli bude potřeba se zlepšit oproti těm přípravným zápasům, abyste zítra se Skotskem uspěli. A zároveň, jestli můžete
nějak popsat tu náladu, jestli se to nějak projevuje už, že ten šampionát je za dveřma, že do něj zítra vstupujete. Děkuju. A samozřejmě jsme si vědomi toho, že ty zápasy nebyly bez chybičky, ani ten poslední zápas Albánii. Věřím, že ta naše forma stoupá, že i v tréninku je to cítit, že se ty zápasy blíží, že celý to euro a první zápas. Tak myslím si, že budeme velmi dobře připraveni. David Čermák, Mladá fronta Dnes. Jaký máte vzpomínky osobní na ty zahajovací zápasy, protože už jste zažil dvakrát, jednou na lavice, jednou přímo na hřišti, tak jak vlastně si to vybavujete, jak na to vzpomínáte, na tyhle utkání na euru? Každý zápas na euru je výjimečný a ať je to první nebo třetí zápas ve skupině. Já už se na to strašně moc těším a už se to rozběhlo, už jsme koukali s klukama na zápasy na pokojích a těšili jsme se na to, až na tom hřišti budeme. A ideálně už by to mohlo být dneska, ale počkáme si do zítra a těšíme se na to. Jan Suchan, Český rozhlas. Bych se chtěl zeptat, jestli přece jenom, když už jste takhle v Glasgow, v Hampden Parku, jestli to na vás dýchlo přece jenom trochu víc ta atmosféra, než když jste se připravovali do téhle doby v Praze. Děkuju. Myslím, že asi na nás to dýchlo tím prvním motivacím zápasem, když jsme sledovali jsme Itálii, jak hráli, a myslím, že to byl takový ten první impuls toho eura, že už to začalo. Má ještě někdo otázku na Vladimíra Daridu? Tak ještě Ondřej Zlámal UEFA.com. Ondřej Zlámal UEFA.com. Aloze se skotským týmem, už jsme několikrát hráli, tak jaký to bude pro vás konkrétně, jaký úkoly dostanete vy a ostatní záložníci? No, myslím, že naše úloha jako středních záložníků bude, aby jsme týmu pomohli sklidnit hru. Skoti jsou velmi důrazní v osobních soubojích. Pro nás bude důležité, abychom balony udrželi, sklepli si je, hráli po zemi a tu hru sklidnili. Filipo? Filipo se připojil. Hello, can you hear me? Ano. Ano. Můžete položit otázku. Can you hear me, guys? Ano, můžete použít otázku. Ano, můžete použít otázku. Hi, and congratulations for qualifying for this Euros. You are one of the most exciting young teams. Are you feeling some good expectations, some good feelings for this Euros? Ano, cítíme se připraveni. Myslím si, že ta naše forma tou kvalifikací Ligou národů stoupala a doufáme, že to teďka bude gradovat na turnaj. Já pro tuto chvíli děkuji Vladimíru Daridovi za účast na tiskové konferenci a může se jít chystat na trénink. Díky, nashledanou. A nyní už můžete pokládat otázky trenéru Jaroslavu Silhavému. Jiří Čihák, iDnes.cz. Dobrý den, trenére. Doufám, že spojení funguje. Je to vlastně po třetí během sezony, kdy se Skotskem utkáváte, tak máte se ještě čím překvapit? Tak bohužel já jsem ty předešlý zápasy viděl jenom v televizi. Jednou nás odvolala naše hygiena, jednou jsem měl covida, takže jsem bohužel to nervózně sledoval u televize.
Teď to bude poprvé naživo a věřím tomu, že ty zkušenosti z těch předešlých dvou zápasů využijeme k tomu, aby jsme konečně Skoty porazili. Petr Havlík, ČTK. Pane Silhavy, já bych se ptal, jestli už cítíte takovou lehkou nervozitu nebo lehké očekávání, napětí. Vlastně pro vás je to poprvé v roli hlavního trenéra, vlastně první zápas na Euro. Tak jak se na to těšíte? Děkuju. Tak nervozita není lehká, ale je větší. Je větší, ale myslím si, že je to úměrní. Tady tomu, co je před náma, co nás čeká, je to v podstatě vyvrcholení toho našeho působení tady v roli reprezentačních koučů, takže jak už tady Láďa říkal, věříme tomu, že ta doba, kterou jsme ušli, že přinášela postupně ty výsledky a že tady bychom měli to zúročit a pokusit se o dobrý výsledek. Jan Suchan, Český rozhlas. Stejnou otázku jako na Vláďu, to znamená, jestli to může hrát podle vás nějakou roli, to, že Skotsko bude mít domácí atmosféru, včetně zhruba 12 000 fanoušků v zádech. Děkuju. Tak myslím si, že je to výhoda, domácí fanoušci určitě jsou hladoví, teď nemohli na stadion, tak je to pro ně teď určitě národní tým Skotů proti Čechům, takže bude to určitě motivace veliká pro ně. Samozřejmě ta atmosféra hraje taky pro všechny hráče velkou roli, ale jak říkám, určitá výhoda to je pro domácí. Radek Špirňár, Deník Sport. Dobrý den, trenére. Co jste zatím zjistil o tom týmu po tom posledním přípravném utkání, nakolik jste si rozebrali ten zápas a kolik se musíte zlepšit, abyste zítra, možná se shodneme, že to je asi klíčový zápas ve skupině, tak abyste měli šanci na postup. Co se týče našeho týmu teda, ne Skotu, se ptáte. Je to tak. No tak myslím si, že zítra to bude úplně jiný zápas než ty přípravné zápasy. Jo. Tam v podstatě viděli jsme ty týmy, už ty zahajovací zápasy, třeba Itálie, jakou má formu, že prostě Turkům nechala vydechnout, takže tím se nechci vymlouvat, ale opravdu jsou silní a co se týče ty Albánie, tak tam si myslím, že už to bylo mnohem lepší, byť tam byly samozřejmě okýnka, ale zase nám to ukázalo, kde máme možná nějaké problémy, nebo kde se nám to ukázalo, tak že to bylo právě včas ještě před samotným zápasem na Euro. Takže věřím tomu, že i hráči prostě teď víceméně, teď jdeme na trénink tady, tak toho nadechneme se prostě toho mistrovství Evropy skutečně a věřím tomu, že zítra to bude gradovat. Zdeněk Pavlis, Sport.cz. Kozík dvou zápasů zkušenosti o Skotech. Jaký je tedy hlavní poznatek o skotském týmu? A zmínil se nějak, pokud se sledoval, jakože jste samozřejmě sledovali ty poslední přípravní zápasy Skotů, zmínil se nějak skotský tým v porovnání se zápasy, které jste s nimi hráli? A tak určitě doplnili Tierney, který nebyl ty zápasy předešlý, jak to skvělý hráč Arsenalu, McTominay nechybí, Robertson, jo, to jsou všechno hráči, nebo další hráči z Premier League. Přijde mi oproti tím zápasům, co jsme s nima hráli, že jsou teď silnější, hrajou účelnější fotbal, důrazný, běhavej a jak říkám, účelnější, že prostě ne vždy to přehrávají, ale jdou kolmo dopředu, do útočínku dlouhou přihrávkou a tam prostě jsou silní a z velmi dobrý obrany, takže ale je to ve skupině první zápas, pro nás taky první zápas, takže to bude to samý a myslím si, že to bude vyrovnané utkání a rozhodnou třeba maličkosti.
Paul Forsyth. Hi, I just wondered, do you sense any animosity between the countries after what's happened between Rangers and Slavia Prague, and do you think that will have any effect on the game? Já věřím tomu, že ne, že to bude čistě sportovní boj a že diváci se budou mít na co dívat a nevím, z naší strany určitě žádný jako nepřátelství rozhodně není a věřím tomu, že i zítra na hřišti to bude fair play. Petr Havlík, ČTK. Pro vás nepříjemná komplikace, že vlastně vypadl Jirka Pavlenka kvůli zranění a druhá podotázka, jestli už máte jasnou sestavu, předpokládám, že už asi ano, případně třeba na jakém postu jste nejvíc váhal. Tak samozřejmě vždycky je to nepříjemný, že vám vypadne už v průběhu toho mistrovství nebo té přípravy před mistrovstvím hráč jakýkoliv, takže zrovna na tomhle postu to je vlastně už druhej brankář, takže věřím tomu, že už to je až, že to je dost. No a vlastně povolali jsme dalšího, který se k nám, Tomáš Koubek, připojí v úterý nebo tak kolem úterý, že by se měl splnit veškeré ty požadavky UEFA a hygieny. A že už to bude, že už tam žádný problém nenastanou. A druhá otázka, nebo podotázka? Jestli už znáte sestavu. Jo, tak sestava už ji známe, nevím, jestli třeba na tréninku se může něco změnit, třeba zranění a tak dále, takže, ale v této chvíli jako máme o sestavě jasno. Jan Suchan, Český rozhlas. Pane trenére, já se omlouvám za ty zvuky, tady sečou trávu před Hamden Parkem. Chtěl jsem se zeptat, jestli vlastně všichni ostatní, kromě teda Pavlenky, který se odpojil, jsou všichni zdravotně v pořádku. A druhá otázka, jestli to berete trochu jako vrchol své kariéry, že vlastně jako hlavní trenér povedete tým na mistrovství Evropy. Děkuju vám. Tak samozřejmě je to pro mě obrovská čest, jako dostat se na tenhle post a probojovat se na mistrovství Evropy, už jsem to tady říkal. Že to je pro nás vrchol, jo, pro mě i pro kluky kolem mě, který se mnou spolupracují a moc se na to těšíme a jo, je to pravda, no, je to asi pro mě vrchol ty mojí trenérské kariéry. A ta první. Myslím, že dalo zodpovědět. Radek Špryňár, Deník Sport. Říkáte, že o sestavě máte jasno, tak byl ve vašich plánech nebo figuruje ve vašich plánech na složení základní sestavy Adam Hořek? Tak víceméně ta nominace, vlastně zdravotní stav jsem ještě nezodpověděl předchozí otázce, takže všichni jsou připravení nastoupit, takže všichni měli šanci nebo možnost doufat, věřit, že se dostanou do toho základu. A když ne, tak prostě žít s tím týmem natolik, že a pracovat, aby prostě příští třeba nominaci na zápas tam v ní nechyběly, ale samozřejmě to spadá i na Adama Hloška. Ondřej Zlámal, UEFA.com. Jak velkou roli by mohly hrát standardky útočný i obraný v tom zítřejším zápase? Bude to nějaký důležitý faktor a připravovali jste se na ně? Tak samozřejmě připravovali jsme se na standardky, to je myslím si z jedna z věcí, kdy můžou rozhodnout a rozhodují zápasy standardní situace a myslím si, že je to takový 50-50, jak soupeř, tak my si myslím, že po standardních situacích jsme hodně nebezpeční. Takže samozřejmě může rozhodnout. A protože už další otázku, tak ještě poslední. Poslední dvě. ČTK. Ještě zeptala stejná otázka jako na vládě, jestli to považujete za klíčový zápas té skupiny.
nebo z hlediska Evo postup? Tak hodně důležitý zápas to rozhodně je. A věřím tomu, že ho zvládneme. Klíčový, nevím, pak samozřejmě nás čekají další těžký dva zápasy s těžkými soupeři, který jsou favoriti této skupiny, ale prostě tam to je taky za tři body, jo, může se stát cokoliv, jak kdykoliv, takže určitě ten první zápas je hodně důležitý, hodně napoví, ale řekl bych, že prostě všechno by skončilo, jo, protože že bychom vzdali mistrovství a řekli, jedeme domů, tady už nic neuděláme, takže to rozhodně ne. A poslední otázka, Jan Palička, Mladá fronta dnes. Zdravím na ostrovy. Trenére, chci se zeptat na to, protože se právě rozehrál zápas Anglie-Chorvatsko, jestli by vám zítra stažila remíza? Radši bychom vyhráli. My vám děkujeme za účast na této tiskové konferenci a těšíme se na viděnou zítra. Hezký zbytek dne.